Zdravím tedy fotograf Jakubec Adam a dneska se podíváme na obsluhu cementárny. Pojedeme s tady jsou vážně divnou ponorkou neboli 730 od KDS. Tamhle se najedeme na soupravu s několika vagóny na cement, jakoby s cibulkama, myslím, že uans, a pojedeme na cementárku. Takže nejdřív si uděláme posun. Musíme si připravit lokomotivu. Máme tady všechno neutrálu. Děláme spoustu brzd, dáme si to dopředu. A brzdy takže fungují. Máme to teda dopředu, odbrzdíme vlak. A teď si budeme muset nahodit vyhybky. Máme přihozený, znamená posun povolen a jdeme se napojit na soupravu. Máme docela rychlý rozjezd. Jsem tak viděl, takže to má jako tedy stíře nějak, teď nevím kolik, nějak koní. Asi, já nevím, už je dost. Já teď nevím, opravdu nevím, já se teď jako to podívám. Soustředit na jízdu. Co se mi strašně tedy z té lokomotivy líbí, je opravdu ten zvuk. Dostali jsme se sem, když jsme jako vyjeli nějaký ty koleje ostatní. Teď si nahodíme výhybky pro tady to, ne vlastně ne, my budeme muset vlastně couvat. Budeme couvat tady, přes tady jsou kolej, pak se zacouváme na soupravu. No a potom zacouváme zpět, zase jako jsme teď, a pojedeme směrem po tady ty koleji na cementárnu. Bohužel tady výhybka není, že bychom se napojili na tady tu kolej, takže si budeme. No. Teď si najedeme na tu soupravu, zacouváme, tedy zastavíme na tady si koleji, počkáme na volno a jedeme. Kaboom! Yes, we go! Kaboom! Takže posun máme hotovej, to znamená, že stačí počkat na volno a jedeme směr na vlečku cement. Takže máme volno a můžeme jet. Tak podívejte, tamhle ještě je nádrží, kde se ho mohli zahlídnout. A tamhle už máme cementárku. A vážně se tam jede chvilku, to je prostě taková vlečka. No, každopádně tady jsme museli hodně zpomalit, jelikož tady je docela silný oblouk. Tak, zastavili jsme. Teď se tady se odpojíme, děláme si posun a zpět na nádraží. Takže už jsme jakoby odvezli tady ten cement, nebo ne cement, jako vagony na cement, upřímně jako takhle, asi to taky spadlo asi už kolikrát. Ale vezeme prostě prázdný vagony na cement, to se nějak naloží a potom se to poveze tamhle s tím směrem, tam se vozí ten cement plnej. V noci s nexákem, nějaký batohy to vezou, já nevím teď. No, a uvidíme, jak to dopadne s nima. Ne, naopak, tamhle Lomnice nad Skanskou a tamhle Lomnice nad Smetanou. Tam je třeba i stanice Beldřich nad Smetanou. A to takhle moje vlastní random názvy. Teď jedeme na nádraží.
Tak už jsme si udělali posun pro manipulák směrem do Skanskova. Já se s vámi loučím, děkuji za zhlédnutí a zase čau.